proč podporuji tuhle iniciativu. Často se mě na to lidé ptají teď, proč podporujete ochranu zvířat před utrpením v době, kdy je ekonomická krize, a ta odpověď zůstává pořád stejná. Protože součástí humanity, lidskosti, humanismu je boj proti utrpení, a to nejenom proti utrpení lidskému, ale i proti utrpení zvířat. A vozit zvířata tisíce kilometrů, týrat je v malých prostorách, k ničemu nepotřebujeme. Takže součástí humanismu, součástí lidskosti je odstranit tohle utrpení.